Vítejte u dnešního videa. Ok, super. Dnešního dalšího videa ze hry GTA San Andreas Let's Play. Ty vole, zase někdo venku pouští petardy. Mohli jste slyšet? Teda pokud jste slyšeli, že? No. Tady se za to opakování omlouvám. Já si budu muset změnit jak. No, tu se zůstala, hurá. A to se stalo 3 hodiny. A hurá. No a je tu další, je tu zase naše oblíbená hra. No, jestli jsem něco zapomněl říct, tak se vážně omlouvám. A tady to, jo, minulý díl úplně v plné Into Begin. Já jsem tam napsal Sweet a Candle, že? Ne, já jsem tam chtěl napsat Into Beginning, nebo jak se to píše, čte. No, tak se omlouvám. Jo, a chtěl jsem, že jsem neměl zapojený mikrofon a teď už ho mám. Takže tak. No, zkouknu videjko. Big Smoke. Kde jsi? Smogu jeden. Hurá. By mě zajímalo, kolik je hodin. No. Tak. Sweet Candle. Bez dlouhý rozhovor. Hádka. Sestra versus bratr. Kdo vyhraje? Sestra. Možná. Jo, přesně. Teďka podpálili barák, ne? S těma petardama to vážně přehání, ty vole. Se vždycky zleknu, oni pravou chvíli ne, jak je úplně všude ticho, tak no taká rána, ty, já myslím, že spadnu ze židle. Naštěstí je za mnou gauč, takže tak. No, já myslím, že ho přeskočím, ale to musím trénovat. Trénink. Viď? Balasové.
Ty kocur se bojí, ještě že tu pes není. Ty jaký debil. To už není Silvestr. To je hrůza, ty vole. Zkusíme můj first person. Můj first person. Jedem. Jdeme na to. Jeď. Se mi to špatně dělá. Kaj to. Čau. Jo. Slyší asi ty petardy? No. Se trefím určitě. Jedeme. Tady já budu muset končit, takže to trochu překročím ten další rozhovor. Tak, to trochu přeskočím, to se omlouvá. Počkej, to nemůžu. Kočko. Tak, no tak to je pro toto video všechno. Tak se mějte, čau.